Takže Meteor byl na kopaní je nejprve blíž porážce, potom to otočil, už to vypadalo pro hosty velmi dobře, ale závěr vyzněl pro kopaní. Takže asi hodnocení z pohledu Meteoru nebude příznivý. To určitě ne, my jsme první poločas hráli ustrašeně, strašně a pak jsme si řekli šatně, že prostě tady musíme hrát trošku tvrdějc a nebát se chodit do těch soubojů a to se v druhém poločase potvrdilo a udělali jsme tam spoustu šancí, vypracovali jsme si spoustu šancí, dali jsme dva góly a my se to, abychom hráli ze zadu a na breaky, protože musel hrát soupeř, tak jsme to prostě otevřeli a neskutečným způsobem jsme prostě tady ztratili body. Dneska prostě vyhrál bojovnější tým 100%. Lze to přičíst neskušenosti toho týmu a mladým hráčům, že v tu chvíli třeba zmatkují nebo prostě hrajou takticky trošku jinak, než by měli? Já bych neřekl, že to bylo neskušenosti těch mladých kluků. Samozřejmě některé ty věci, které jsme měli spoustu náběhu ze stran, tak tady tohle to prostě trénujeme na tréninku skoro každý den, takže možná trošku klidu v některých věcích, jo, ale vzadu jsme měli prostě zkušené chlapy, kteří mají odehraných několik desítek zápasů v divizi a v Ačku a prostě já si to nedovedu vysvětlit, prostě co jsme tam těch 10 minut před koncem prostě vyváděli, to je prostě nepochopitelné. Jak se cítí trenér, když takhle v úplném závěru prostě přijde nejen o remízu, ale i o vítězství, nebo respektive prostě ztratí všechno, co vypadalo, že už ztratit nemůže. Jaký pocity má trenér? Tak trenér je v klidu. Já když jsem to viděl ze zádu z branky, tak prostě jsem myslel, že mi prostě z tohle prchne hlava. Jo, my jsme prostě nechali úplně hrát a úplně to bylo prostě laxní z těch posledních 10 minut. A my kdybychom v 70. minutě nebo 85. vedli 5-1, tak se nemohl nikdo dít, že tam těch náznaků bylo spoustu, ale prostě to je, já to říkám pořád, to je chy, a potom to je prostě, to vidíte tady, co jsme přiváděli posledních 10-15 minut. Super, děkuji. Takže Jardo, zaplať pánbu, gratulace obrovská, úleva. Velká úleva, protože jsme ty body potřebovali a hlavně snad se kluci konečně chytli a štěstíčko taky v závěru teda bylo nakloněný trošku k nám a takže doufám, že nám to pomůže a že se odrazíme a že chytneme nějakou tu sérku bodovou. Nebyl tvůj kolega Salim Hebouse poprvé, že mě si plnil svoje povinnosti u reprezentačního týmu žen a hned vítězství. Co to znamená pro příští zápasy? Příští zápasy půjde zase on, protože já už se asi půjdu na koronální jednotku objednat, takže ať si to taky přijde pan Hebouse zkousnout. Už jsi s ním hovořil o výsledku zápasu? Ne, ještě jsem s ním nehovořil. K tomu zápasu, Jardo, my jsme zvládli celku dobře první půli, vyhráli jsme 1-0, souhlasíš? Určitě souhlasím, myslím, že jsme tam měli i další dvě, tři šance, skoro myslím si 100%, který zrovna třeba Bohouš Strnadel tu jednu v podstatě mezi penaltou malým vápnem hráče jeho formátu by asi měl proměnit. Neproměnili jsme, no, první půli jsme zvládli, druhá z naší strany, musím říct, že byl podle mě náš absolutně nejhorší výkon, co jsme zatím tady, co jsme v Přeboru předvedli, takže nakonec můžeme být rádi za tři body a ohromnou bojovností a vůlí si myslím, že jsme to v závěru zlomili, no. Měli jsme i štěstí teda, ale zase v minulých zápasech jsme to štěstí neměli a hráli jsme slušně. Dneska druhý poločas, náš nejhorší výkon, ale tři body jsou tři body. No. Kluci v závěru aspoň zabojovali, když to nešlo fotbalově, tak aspoň došlo vůlí, no a otočili to skóre. Byla tam sporná situace na soupeře, gól, kdy se řada fanoušků i hráčů, obránců našich domnívala, že bylo offside. Jak jsi to viděl ten moment? Ono tak ze střídačky se to blbě posuzuje. Já bych byl asi, kdybych byl přesvědčený, že to byl offside, tak bych asi byl první, kdo by řval, ale prostě zase nepokrytý hráči a spousty prostorů ve vápně, takže prostě už předtím jsme si tam několikrát koledovali o branku a jenom díky prostě náhodě a trošku štěstí a trošku nemohoucnosti soupeře jsme to přečkali, no. Takže tam, kdyby jsme prohrávali 5-1 druhý půli, tak jsme se zase my na poplátku divit nemohli. No. Každopádně, ale ten úvod toho poločasu druhého patřil pro nás, my jsme mohli to vedení zvýšit na 2-0, to sám nepovedlo, takže on to bylo prostě ve finále spravedlivý. Pocity po té vítězné brance, ty si hnal, za stavu 2-2 si hnal všechny ještě do útoku, že chceme tři body, bod byl pro to málo.
tak v naší situaci si myslím, že doma bychom měli vyhrávat a bod v naší situaci by byl hezký, ale nic neřešící. A prostě si myslím, že prostě já jsem osobně chtěl vyhrát, proto jsem je hnal do útoku. Přestali jsme hrát až na 3 obránce, až po tom vítězným gólu na 3-2. Prostě fotbal se hraje na body a ty teďko máme a to je pro nás to nejdůležitější. Pocit po vítězné brance? No, tak už konečně jsem si myslel, že jsme snad vykopali konečně tu mrtvolu z té kabiny a že a jde do hajzlu ta mrtvola zasraná.